se staví česky sněhulák. Emčo, koukej se na mě. Emičko, podívej se na to. Tak a teď si natočíme, jak má ty jezdí na lopatě, co? No? Jo. Dobré. No, dobré. Tak jo. Jo. Je. Tak daleko si dojel, že? Zamávej mi tu trošku. Tak, dobře, děkuji. Jako medvídka jsem si natočila, jak jezdí na lopatě. Kuk.